Letošní ročník soutěže o nejlepšího tanečníka slováckého Verbuňku na Podluží byl po všech stránkách výjimečný. Nejenže současná epidemiologická situace už druhým rokem nedovolila uspořádat tradiční tvrdonské národopisné slavnosti a tím pádem ani klání Ostárka Podluží, letošního ročníku se zúčastnilo pouze 5 šohajů. Do hlavní soutěže ve Strážnici tak postoupili všichni. Dneska jsme ve Tvrdonicích v přírodním amfiteátru, kde se pravidelně konají tvrdonské národopisné slavnosti a jsme na regionální soutěži o nejlepšího tanečníka slováckého Verbuňku na Podluží. Kolik máme dneska účastníků? Dneska se nám přihlásilo 5 soutěžících. Soutěžilo se tady o postup do Strážnice, do finálových kol, které proběhnou 26. června. Nekonala se teda i soutěž tradiční Ostárka Podluží, protože to bychom museli ještě zařadit kategorii Hošije a Vrtěná. A kdo postoupí do Strážnice? Do Strážnice postoupil staronový vítěz Marek Salaj z Charvatské Nové Vsi a postoupili i všichni ostatní, protože máme 5 míst za náš region ve Strážnici, takže určitě jsme rádi a všem klukům blahopřejeme. Přestože v letošním ročníku zase o tolik nešlo, protože bylo jasné, že do Strážnice postoupí všichni soutěžící, porotci přistupovali k hodnocení poctivě a hodnotili veškeré náležitosti, které Verbuňku nesmějí chybět. Jaká byla pravidla pro hodnocení? Tak pravidla jsou daná, jak v těch regionálních soutěži, tak ve strážnické soutěži v podstatě zhodná. Hodnotí se spoustu kritérií, ty hlavní, když to zhrnu, tak je samozřejmě, Verbuň začíná zpěvem, takže zpěv, čistota zpěvu, tak je samozřejmě výběr písně, aby byla z našeho regionu, potom projev celkový a tak, to všechno k tomu patří. Další pasáž Verbuňku hlavně je tanec samozřejmě, takže jedna, která má dvě části, bálanou, pomalou část a rychlou, takže v obou se hodnotí jakoby. My hodnotíme samostatně, my jsme v tom udělali nějaký takový pořádek, ale v podstatě celkově u toho tanečního projevu se opět hodnotí skladba cifer, pestrost cifer, návaznosti cifer, postoj těla, taneční postoj, celkový projev, jo, aby opravdu ten tanec nebyl jenom technické provádění nějakých pohybů, ale prostě musí tam mít duši, srdce. Verbuňk je tanec ohnivý, tanec, který vychází ze srdce a to tam musí být vidět. Já myslím, že tady tuhle záležitost jsme opravdu viděli u všech tanečníků dneska a jsem za to velice rád. No a samozřejmě potom se hodnotí celkový projev a úprava oděvu, to jest kroje, jo, aby vlastně jednak byl splňoval ty kritéria, které jsou pokládány na náš podluhácký kroj a byl upravený správně a tak dále. Takže v podstatě všechny tyto záležitosti s různou váhou, asi největší váhu samozřejmě dáváme tanci. Jelikož většina tanečníků měla letos stížené možnosti tréninku a jejich výkony byly víceméně vyrovnané, měla i odborná porota pěkně zamotané hlavy z toho, který že verbíř byl ten nej. Nebylo to jednoduché, protože jak někteří už řekněme ostřílení tanečníci, tak i třeba nováčci předvedli velice pěkné výkony, takže nejenom vybrat vítěze, ale i druhé, třetí místo letos bylo poměrně složité, byť jsme vybírali z mála, ale nějak jsme to doseknout museli, takže rozhodli jsme tímto způsobem a věřím, že to je správné rozhodnutí. A shodla se porota jednomyslně? Úplně jednomyslně ne, ale to je dobře. Ale z větší části bych řekl ano, jakože z velké části ano, nebylo to úplně, co bývá opačně, přece jenom ty základní věci cítíme všichni podobně. A kdože se tedy stal tím nejlepším verbířem? Úřadující Stárek Podluží a loňský vítěz strážnického finále Marek Salaj z Charvátské Nové Vsi. Jak jste se připravoval na dnešní soutěž? Já nevím, jestli to můžu říct, skoro vůbec, protože já maturuju letos a do toho ještě předělávám různé věci jak kdyby doma a nebyl na to tak nějak ani čas, jako zkusil jsem si to párkrát, ale říkám, nebyl na to čas, protože maturita, přijímačky na vysokou, vysoká, je to také prostě hektické letos. No. Jak se vám dařilo dneska? Tož nějak jsem to tam zaverboval, říkal jsem si, nějak to dopadne a dopadlo to tak, to, jak to dopadlo. No. Takže jako fajn, no, cítím se dobře. Co konkurence byla velká? Určitě veliká, jako když jsem začínal chodit, tak to bylo takové, jak kdyby, jak to říct, že někteří byli fakt jakože dole, někteří byli uprostřed, někteří byli nahoře, ale letos byli všichni nahoře a opravdu ta konkurence byla hodně veliká. Všichni byli šikovní, nemůžu říct prostě o jednom, že by zaverboval špatně, protože všichni byli fakt jako skvělí. A jak je to složité naučit se verbuňk? To je asi u každé osoby jinak, no, prostě někdo nějaké ty taneční vlohy má, někdo je nemá, protože prostě já jsem celý život hrál hokej a pak jsem začal verbovat, tancovat a nějak to šlo aj asi možná díky rodičům, protože rodiče oba tancovali v souborech a já teda ne, já jsem byl hokejista, ale nějak to se tak vyrobilo, že se to nějak prostě dá dotancovat, no, ale
kam samozřejmě kdo dře, ten prostě si to vytancuje, že jo. Co uděláte s cenou, s krásnýma bodkama? Tam mám synovca, teď má skoro rok, tak za pár let už mu to půjde. Uvěde si v nich pěkně vyverbovat. To, že se do soutěže letos přihlásilo pouze 5 tanečníků, je sice výjimečné, ale kvůli celorepublikové situaci více než pochopitelné. Čemu přisuzujete to, že se přihlásilo jenom 5 kluků dnes letos? Jednak, jak o tom mluvil předseda poroty Štěpán Hubačka, určitě je to i tou covidovou pauzou, protože vlastně více než rok se nic nedělo. Vidíme to sami, jak je to složité se vůbec sejít a něco začít znovu dělat. Takže určitě velký dík i klukům, jejich trenérům, muzikantům a všem, kteří dostali tu odvahu a po té dlouhé pauze, kdy vlastně nebyly ani ty tréninky po těch muzikách, hodech, plesech, že se ty kluci přihlásili. A možná je to i trošičku tím, že nejsou ty celé slavnosti velké, že jsme se sešli jenom dneska, i když určitě jsme uspořádali tuto soutěž hodně rádi ve Tvrdonicích, ale bohužel nejsou to celé slavnosti, není to soutěž o Stárka Podluží, neviděli jsme tady krásné děvčata nastrojené v rožkách nebo v kokešách, trošičku to tomu chybí, ale příští rok snad už to bude všecko lepší a sejdeme se tady. Já myslím, že na účasti to nebylo vidět, že poměrně hodně lidí přišlo. Myslím si, že jsme, jako pokud můžu mluvit za pořadatele, že jsme opravdu překvapení, kolik lidí a hlavně kolik mladých si sem našlo cestu do toho areálu. Já sama za sebe jsem měla trošičku strach, že se nám ti mladí odkloní a že si řeknou, no tak nebyli jsme tam dvakrát, tak nemusíme zas, ale asi to není pravda, takže mě spadl kámen ze srdce.